Máme za sebou ocenění zakázky s odbytovou cenou 6 milionů a nyní budeme exportovat ceny do původního Excelu. Při importu si Eurocalc zapamatoval, z jakého listu a z jakého řádku položka pochází, a tak nyní jednoduše vrátí ceny do těch správných buněk. Provedli jsme export, otevřeli jsme původní Excel, který byl bez cen, a vidíme, že odbytová cena je 6 milionů a k jednotlivým položkám rozpočtu se doplnily námi vykalkulované ceny. V tuto chvíli můžeme Excel odeslat investorovi zpátky a čekat, jak v soutěži dopadneme. Další možností je provést export rozpočtu pomocí firemní šablony. Vybereme například šablonu Rozpočet a otevře se nám nový Excel, který je členěný do tří záložek. V záložce Zakázka máme jednotlivé položky, které jsou provzorcované výpočty, pak máme záložku Rekapitulace včetně vyčísleného DPH a poslední záložkou je krycí list, který umíme upravit podle daného zákazníka. To znamená, že tam může být uvedeno firemní logo, použité firemní barvy a podobně.